hlavní roli poslední říjnovou sobotu v Lohovci hrála fazole spolu s legionářskými uniformami. Na první dojem možná nesourodá kombinace má překvapivě jednoduché vysvětlení. Dnešní akce pod názvem Fazola Fest 2017 byl druhý ročník této degustační soutěže pokrmů, jejich základem jsou fazule. Fazole byly základním jídlem chudých lidí a my jsme zvolili tento pokrm právě s tím hlediskem, aby jsme ukázali, že to nebylo jednorázové jídlo, ale že to jídel bylo množství, které si mohli vybírat. Uskutečnili jsme to v rámci 28. října, protože před 99 lety se připojili 4 obce z Dolního Rakouska k Československu, Poštorná, Charvatská Nová Ves a Hlohovec a v roce 1922 Altice. A z toho důvodu tady vystupovali i soubory a nahodilé sdružení zpěváků, mužáci, ženy právě z těchto obcí k tomuto výročí a k této připomenutí, nejenom toho připojení, ale i československých legionářů, kteří z těchto obcí bojovali v Rusku, ve Francii nebo v Itálii. Nás to mile překvapilo, kolik lidí přišlo, to za prvé, že ta reputace z loňského roku nesmírně vzrostla. V loni jsme měli 10 jídel, letos jich máme 26, což je na hraně doslova do písmena, protože vidíte, že jsou fronty a že lidé na to čekají. Kdo se na přípravě rautu a fazulových pokrmů podílel a jakým způsobem je to hodnoceno? Máme dneska tady dvě kategorie, nebo respektive dvě tady soutěže. První je hodnocená komisí, která je složena jak ze sponzoru, tak především potom ze zástupců obce Hlohovec a nadačního projektu Legie 100, kteří hodnotili jednotlivá jídla. A potom je tady ještě divácká soutěž, která bude vyhodnocena právě kolem té 7:30, s tím, že máme ještě jednu doprovodnou soutěž Odhad fazulí v lahvi, která probíhala i na Facebooku. Tam jsme neměli takové výsledky, jak dneska, máme už plný pohár výsledku, takže uvidíme, kdo ve skutečnosti vyhrál. Součástí programu, kromě té kulturní složky, bylo také ukazování uniform, jaké tady byly k vidění. My jsme to měli i v loni a osvědčilo se to. Byly to repliky uniform, ve kterých sloužili za první světové války naši legionáři. Byli to kolegové ze Slovenska, byli to členové obce legionářské jednoty Valtice. Byly tam různé až do první republiky, byla tam uniforma z druhé světové války. To jsou prostě uniformy, ve kterých chodíme, nebo naši členové chodí a hlásí se k odkazu těchto předků. Československá obec legionářská si pro hosty festivalu připravila bohatý program. Schlenout mohli již zmiňovanou přehlídku uniform, ovšem hlavním bodem programu byl téměř dvouhodinový koncert národopisných souborů. Ty si pro slavnostní podvečer připravili písně s vojenskou tématikou. Československá obec legionářská má vznik státu jako jeden z nejdůležitějších svátků. Připomínáme to celou řadou různých aktivit a tahle ta aktivita je tak mimořádná a skvělá, že prostě jsem přijel až sem, z Plzně až sem. Chtěl jsem tady prohlásit, že sláva tady Fazola Festu dosáhla až do Plzně a musím říct, že skvělá akce. Mně se tady líbilo moc. Nejen kvůli tomu, že jsem měl chuť zjistit, že je vlastně 25 jídel z fazulí. Jsem v životě netušil, že tolik vynikajících jídel se dá udělat z fazule, ale především, co musím hrozně ocenit a co vám možná tady nedochází, je ten rozdíl mezi tím vlastenectvím, který je uvnitř v tom srdci tady a třeba u nás tam na západě. Když jsem tady Hlohovecký chlapy, ta vesnice má z našeho pohledu pár obyvatel, nádherný zbor, který krásně zpívá, ty malí děti, prostě tady to vlastenství ještě pořád je mezi těma lidma, tak by to mělo být všude. Jako učitel dějepisu a svého času velitel roty aktivních záloh mám k uniformám opravdu hodně blízko. Jak dlouho už se tady tomu koníčku věnujete? Od roku 1996. A
A jak se vám tady dneska líbí v Lovci na této akci? Byli jsme tady už minulý rok a můžu říct, že dneska je to 500% lepší, že lidé zjistili minulý rok, že je to povedená akce a je to vidět i dnes podle účasti, takže líbí se mi opravdu hodně. Jak dlouho už se tady tomuto koníčku věnujete? Uniformám, odívání a tady tomu vojenství se věnuju zhruba 7. rokem. Mám kladný vztah k uniformám, nemám jedinou, tuhle, kterou vidíte na mě, a dostala jsem se k tomu, je to můj koníček, takže času rozhodně nelituju. A je to uctění památky právě vojáků padlých v první i v druhé světové válce, takže čas strávený určitě dobře. Letošní ročník festivalu byl inspirací pro milovníky fazolí. K ochutnání zde bylo 26 chutných jídel z této luštěniny. Původně jsme byli osloveni, myslím, že můžu říct, otcem téhle akce, panem Trávničkem. Jednalo se o to, jestli zajistíme nějaké fazole a podobně. No nakonec jsme se dohodli na takové spolupráci, že jsme zajistili ceny pro vítěze a zároveň kolekci osiv, fazolí a paprik, především ostrých paprik, to fazolím patří pro všechny účastníky. No a proč jsme se zapojili? Jako luštěniny obecně a fazol k ním patří, jsou jaksi v poslední době trošku nedoceněnou potravinou. Historicky to byla významná potravina, no a je to forma propagace. Taky, a to je překvapení i pro pana Trávnička, protože kromě kolekcí, co je, tak pro vítěze je pak nachystána ještě tady, tahle, myslím si, velmi pěkná cena, kdy asociace pěstitelů zpracovatelů Luskovin vlastně vydala kuchařku, která z Luskovin, která má vlastně za cíl právě zpropagovat, že to není jenom obyčejná fazolová polévka, ale že z fazolí a Luskovin obecně jde vykouzlit hromada nádherných jídel. A možná bych ještě řekl jednu věc a to bych popřál. Před pár lety, 12-15 let, na Litoměřicku u Lise začala jedna nevinná akce a ta akce se jmenovala Den cibule. Jeden pán spustil akci podobného typu na vesnici jako velký pěstitel cibulí, vše o cibulích, cibulačky, pokrmit cibuli. A během toho desetiletí se z toho stala regionální pěkná akce. Takže něco tak podobného bych popřál Fazola Festu. Především vzrůstající návštěvnost a zájem o festival samotný motivuje pořadatele, aby začali přemýšlet nad obsahem 3. ročníku, který se bude konat na 100. výročí vzniku samostatného Československa. Já si myslím, že to byla důstojná a celkem přitažlivá oslava 28. října. Ta vzpomínka na ten den vzniku Československé republiky, která si myslím, že v těchto dnech nebo v posledních letech tak někam zapadá, že ji přebíjejí ty hodnoty, které nabízí ta konzumní společnost, je to škoda. A tak si myslím, že to snoubení toho, té muziky, hudby, ochutnávání, výjimečně teda fazolí, že to nebyl špatný nápad, který nám připravil pan Trávníček, a pokud se z toho stane tradici, tak si myslím, že to bude jedině dobře. Myslím si, že příjemný den. Moravo, Moravo. Oh.